Vítáme tě na svět, děťátko malé. Tátova pýcho, mámino štěstí. Děťátko sladké, živote nový, kytičko rozkvetlá na rozcestí. Nad tebou bude bdít mámino srdce, bude tě chránit a učit tě znát, že život je krásný, když všichni lidé společně štěstí jdou dobývat. Dobrý den, vážení rodiče, děti, všichni přítomní. Je pro nás srdečně záležitost vás přivítat tady na půdě městského úřadu u takové krásné příležitosti, jako je vítání nových občánků. Je to pro nás čest a jsme za to velice rádi, že můžeme tuto radost společně s vámi sdílet. I mně je velkou ctí vás tady přivítat na městském úřadě při pravidelném každoročním vítání občánků. Vám jako rodičům se obohatil váš život tím, že se vám narodilo krásné děťátko. Na vašich rukou dnes spočívá malý, bezbranný človíček, který se těší na život a vy mu na jeho životní cestě budete stále dělat průvodce, rádce a hlavně ochránce. Od svého narození jsou nám děti svěřeny do naší péče a do naší rodičovské lásky. Jejich spokojené dětství a posléze i vstup mezi nás dospělé bude zpočátku záviset především na vás. A pak, časem, už jenom na nich samotných. Všichni v této místnosti se určitě shodneme, že výchova dítěte patří mezi jeden z nejtěžších a nejzodpovědnějších úkolů. Na druhou stranu je taky třeba říci, že jde v životě člověka o úkol nejkrásnější, plný emocí a plný nejistot. Je zapotřebí velké dávky důslednosti, vytrvalosti, pochopení, pevných nervů a nalejme si čistého vína, někdy i pevné ruky. Nikdy prosím nezapomínejte, že vaše dítko bude potřebovat vždy a ve všem vaši velkou lásku, podporu, ochranu, trpělivost a péči. Mělo by vyrůstat v hřejivém prostředí domova a pod vaším laskavým pohledem. A co je velmi důležité, vy jako rodiče budete vždy jejich největšími vzory. A to hlavně v chování, vyjadřování, morálce. Zkrátka vaše dítě bude opakovat vše, co činíte vy a jak vy se chováte. Milí rodiče, říká se, že v dětech je naše budoucnost. Aby tu budoucnost měli krásnou, šťastnou a spokojenou, tak je učte, aby měli smysl pro pravdu a smysl pro spravedlnost. Učte je i tvrdosti, se kterou se musí tyto dvě hodnoty hájit. Že nejsou samozřejmostí a že má vždy cenu za ně bojovat. Rovněž podporujte ve svém dítěti úctu a lásku ke všemu živému a vštěpujte svým dětem od malička cit pro dary naší země a krásy přírody. Učte je vztahu k přírodě a ceně života každé rostliny a každého živočicha. Učte je lásce a respektu k jiným lidem, veďte je k úctě ke starší generace a její zkušenosti. Vychovávejte prosím vaše ratolosti k hrdosti na svoji rodinu, na své rodné město Karolínku, na naše krásné Valašsko a rozmanitou Českou republiku. K tomuto určitě nelehkému úkolu přijměte, vážení rodiče, naše přání pevného zdraví, té trpělivosti, radosti a umění užít si společně každý den. Nic většího v životě už vás nepotká. No možná výhra ve sportce je taky fajn. Nechť vaše dítko roste do krásy a v plném zdraví přináší radost všem, kteří ho budou mít rádi a budou o to stát. Papolátko boubelaté, očka modrá, vlásky zlaté, ústka jako máky plané, celé jako malované. Po dolíčku
v každém mlíčku a čírejší na drybičku. Pacholátko boubelaté, směje se jak slunko zlaté. To jsme rádi, že tě máme, nikomu tě neprodáme.